Vážení diváci, přeji vám dobrý večer. Dnes je středa, 6. června, a já vás vítám z televizního studia Saska, kde je již vše připraveno k našemu pravidelnému losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 80. 3. 14. 6. 7. 23. 76, 44, 12, 70, 65, 8, 58, 33, 31, 24, 46, 54, 73 a 47. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 3 3 0 9 5 a 4. 6. června byla tažena tato čísla. 3 6 7 8 12, 14, 23, 24, 31, 33, 44, 46, 47, 54, 58, 65, 70, 73, 76 a královské číslo 80. Šance milion 330, 954. Vážení diváci, dnešní losování končí, pokud jste vyhráli, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.